la gent. Super trooper, things are gonna blind me, but I won't feel so like I always do. Cause somewhere in the crowd there's you. ABBA.cz a já se na vás těším v pondělí od 16.20, i když tu bude vlastně Veronika. Užijte si víkend a nashledanou. Tak jako tak trošičku šokově, že jo, když teda v jakékoliv situaci, tak se ukáže. Rock me, give me that kick, no, rock me, show me that trick, no, roll me, you can do magic, baby. And I can't get the number with rock me. Give me that feeling, roll me. Rocking and reeling, baby. So don't stop doing it, don't stop doing it. Don't stop rock, don't stop rock. I said don't stop rock. Woo! Teda to bylo dobrý, ještě jak to šlo stereo takhle z obou stran. Ne, přál bych vám to zažít taky, no, můžete to zažít na koncerte, o těch se budeme ještě bavit, jako, ale... Když už se tady bavíme o tom, jak jste hrozně live, jak teda hrajete s těma nástrojema, tak by mě zajímalo, jestli byste tady jako a kapela teda i bez kapely ukázali, že na to máte. To je nějaká provokace, ne? To je normálně jako upřímně tady provokace. Tak když už jsme tady viděli ty Erasure, jak hráli Take a Chance, tak my dáme živě Take a Chance, jo? No Take tak a skvělý, chance, skvělý. Máme tony, to je fest. Oni se naladí. Skvělý. No, tak to je názorná ukázka toho, že opravdu naživo umíte. Moc děkuju.